Já vím, že byste chtěli, aby hráli dál, ale uvědomte si jednu věc, to bychom tady průběžně přešli do 51. ročníku. Těch kapel je tady hodně, já nevím, já mám volno v okně, ale vás většina zřejmě už taky, ale vy máte volno od okny, já mám volno v okně jenom teda. Ale Vladík teďka pozve zasloužilé členy, tak. Přátelé, když se podíváme na má 51, já vám nejdřív ukážu dvě věci. První věc. Dostali jsme k 50 nám tuto kytaru od osady Blackfields díky šerifovi a osadníkům. Toto je kytara k narozeninám babických písniček, já bych ji tady mohlo přijít. Jovasu, děkujeme. Já bych prostě potlesk, to je potom, teď tam mě nevidíte, protože ono to jinak nejde, já si odložím mikrofon a ukážu vám něco. Dostali jsme tento dort, tak ho musím ukázat. Vy vzadu klidně stoupněte, podívejte se, jo. Já jsem chtěl kamarádům rozdat ten spodek, ale jak vidíte, tak Jordan už sežral ty dva hnědý. Tak zatím nám ten drží, 50. Přátelé, tak posléze, buď to hodí mezi vás, ale to je blbost, tak se o to nějak podělíme. Kolik vás tady je, těch mandarínek, tam je pár. Nějaké ananas. Já sežeru to hnědý, to je moje. No, to hnědý chce Jordan. Usnědl dva a celý nám to padá. To je další věc, co jsme dostali. Děkujem, Pekaska. Já to odložím. Děkuju. Děkujem. Je to dobrý, už jsem to ochutnal. Tak a teď vidíte. A teď uvidíte. Ještě někoho chce vpnout. Musím pozvat. Na místo činu musím pozvat člověka, který to před 50 lety všechno způsobil a vymyslel. Pipín Ivan Brázda. Pipíne, pojď za náma. Pipine, včera mě volal, je nervózní, jestli to vůbec dožije se toho a je tady. Zbytku. Ahoj. Já bych využil teda tohoto momentičku, který tady mohu jako s vámi hovořit, protože nechceme zdržovat ten nádherný program, který do vás ještě čeká. A chtěl bych především poděkovat kamarádům, podnikatelům, kteří nám pomáhají, jak se tomu dneska říká v té logistice, jo, tomu já taky moc nerozumím, ale především mám tady napsáno, že jsou náčelník proviantu, že jo. Takže by pro ty účinkující tady děláme takové pohoštění a tak dále, tak abyste viděli, že nám pomáhají někteří naši podnikatelé. Především bych chtěl poděkovat, já to takhle vím už zleva, doufám, že na nikoho nezapomenu, pan Šilhán, pan Hutěra, a u toho pane Hutěry bych se zastavil, protože pan Hotěra, kamarád Ivoš Hotěru starší, mladší musel odjet, má asi nějakou asi odjet někam. Ale tomu bych chtěl Cecilovi poděkovat. On s náma jel pozvat kamarády Střebiče na první ročník 1970. Babičky písničky, vzal svou Felicii, bílou kabriolet a jeli jsme. Lucan, já, Doda, Jara Staňkuj a pan
Ivo Žutěra, náš kamarád Cecil. Tím bych mu chtěl poděkovat, budu pokračovat dál, jestli na někoho zapomenu, že jo, Termona je tady zastoupená, děkuju pěkně, je pan Nováček, nám pomáhá taky tvoje. Pak tady máme Svoboda, Kříž, jo, nevím, doufám, že jsem na někoho nezapomněl. Moc jim děkujem, že jsme se dožili ty padesátky a jsem tak trochu jako dojatej, že se nás tady letos sešlo tolik a já vám přeji a čeká nás ještě nádherný další koncert. Jenom bych chtěl ještě připomenout jednu věc, že si uvědomujeme všichni, že mám, je to vlastně dvojkoncert, čili prosím vás, já vím, že na těch židlách je to taková dost složitá věc a vydržme. Určitě budeme mít proč vydržet, protože tyto teprve začne ještě krásnější a krásnější. Ahoj, ahoj a bavme se dál. Pipín, Ivan Brázda. Přátelé, to byl ten, co to všechno způsobil. Kdyby to nespůsobil, tak tady dneska nesedíme. U vchodu jste dostali zamrátko, dostali jste a jakousi takovou přehled toho, co se tady dělo za těch 50 let. Jsme dopředu, tady mě furt lekutají. Na tom přehledu, prosím vás, dával jsem to dohromady z toho, co mě řekl Pipin, ten mě toho řekl minimum. Něco jsem dělal já, ty ročníky, co jsem dělal já, a posléze další roky mě dal Jiří Cancák, Jirka Cancák, který je mezi námi, je to vlastně pamětník, od něho máma i kazety, který natáčel ještě na Uran, na ten magnetofon, jestli si vzpomínáte, na ten páskový magnetofon, mám z toho stočený kazety právě od Jirky, mám od něho i kazety a já bych Jirky pozval mezi nás, Jirka Canca, Jirko. Je to pamětník Zadenského a celého toho dění, co se kolem nás děje. Jirka Cancák přišel mezi nás, dalo mě to moc práce, dostatil jsem na jeviště, protože přece jenom řekl bych, že jeden z nejstarších, co jsme tady v tomhle sále, a bych k tomu něco řekl, že bez něho by nebyl přehled a díky jemu jsme dali dohromady, nebo jsem dal dohromady to, co jste dostali u vchodu. Bez něho by to nebylo. Jirko, prosím tě, řekni. Kamarádi a kamarádky, milí přátelé, byl jsem pozván, abych tady řekl pár pár slov babickým písničkám. Nutno se zamyslet nad tím, čím vlastně babické písničky jako mohly vůbec existovat. Mohly existovat těch 50 let jenom proto, že se vždycky mohly spolehnout na dobrovolné úsilí několika málo kamarádů a těm bych chtěl teď projevit tu nejlepší úctu. Představte si, kdybyste třeba chtěli najít nějakou jinou akci, která trvá půl století, vždycky jenom na jednom místě a bez přestávky. Asi byste nic takového nenašli. Je potřeba se podívat taky trochu dál. Do doby, kdy babické písničky začínaly. Tenkrát před 50 lety tady pod tím jevištěm byla neútulná místnost plná divadelních rekvizit a podobného hrampádi. A přece se z toho za těch 50 let vyvinulo to, co vidíte dnes. Babické písničky, které se staly doslova symbolem obce Babice. Na tomto pódiu vystupovalo hodně souborů tramských i souborů jiných, jednotlivců, dvojic. Za všechny ty, co tady kdy vystupovali, bych chtěl vzpomnět legendární zbišovské rovery, mandolinové duo manželů Hradeckých z Babic,
a nezapomenutelného kamaráda Lampu z Příboje. Všichni tito kamarádi a kamarádky, kteří tady kdysi stáli, tvoří se všemi, co tady jsou, pestrobarevnou mozaiku toho, historie toho, co jsou Babické písničky, kterým tímto přeju ještě dlouhé trvání a vám všem hezkou zábavu dnešním večeru. Jirko, já ti děkuji za všechny. Co vy na to? Pěkný. Hezky klučete. Hezky klučete. Já jsem tady placený od uvádění. Tak jo. Teď se myslí, že říká, zkuste si vlasy, tak se dívá na Žakino, jestli to sundá nebo co. Nic. Za mnou už jsou nachystání, nebudu to zdržovat. Jenom si říct, jak jsem dneska říkal, že v těch žebříčích toho neustálých výročí stoupáme výš a výš a výš, tak tady teda sice nestoupáme moc vysoko, ale trefili jsme se přesně, protože tihle mladí za mnou mají letos 30, ale už se dostáváme do těch vyšších pater toho tramského nebíčka. Tak tady už uslyšíte trošku archandělských zpěvů, i když některý vypadají něco mezi čertem a andělem. Jeden úplně jak čert a druhý teda jak trochu jak anděl. Bez křídel, ale doufám, že na křídlech písní vás odnesou nahoru. FT Prim. Ahoj všichni. Je vás tady 450 ještě, no ahoj. Ale máme FT Prim. Dobrý, že?
mě trošku víc hlasu tady, a to je všechno. Tak děkujeme, první písnička byla Bílej, já myslím, že většina jste tady z povodí Oslavky, jako Bílýho určitě znáte. Kdo se s ním někdy setkal osobně s Bílým? Nikdo? Ani vás nezatáhl dosudit do hospody, když jste šli po Oslavce? Tak to on táhne jenom hodný trampy, ale já jsem věřil, že tady jsou všichni hodní trampové, takže třeba příště potkáte někdy Bílýho, který se tam zjevuje na Oslavce v oblaku, takové šedivé bílé páry. Tak my jedeme dál, tak další písnička zaspívá Honza Žáček, Žakín. Další den už zavírá brán, pár kroumici hází do kapsy hor. Znovu svítá, mám ten pocit, že stán, cestou mě doprovází větrnej zbor. Nemám čas a jen málo snídám, neumím vrátit zpátky zbytečný směr. Jsem to já, když svoje nálady sbírám, a dobře vím, že všechno není jak mé. Své zrnka prachu na miskách pak, my větší vlázi, kteří hledají cíl. Přebohem nepocení, nikdo nás neocení, za kousek pravdy, co nám dodává sil. Z našeho nového CDčka Labyrint, který jsme křtěli 22. listopadu roku 18, teďka v Bystrci, kde slavila kapela i 30 let. My ještě moc děkujeme za pozvání na tuto akci, hrojí krásně výročí. 50 výročí babičských písniček, to je 50 let, jako mají někteří členové u nás kapele, že 4 let třeba. Takže děkujeme za to pozvání, moc si to vážíme a dáme nějakou další písničku. Písnička jsme dnes poprvé, trošku pomalejší, zaspívá Lenka Sikorová. Mohla za to černová noc, podstatem hříchu udělá svý, měsíc nám vlasy splétá šalý. Každý slovo mělo kouzelnou moc a bílý tělo pod střechou říc vonělo naději do dalších dní. Kdy jsem čekal, až ke mně přijdeš, každý den zdál se delší než rok. Ztracený v pralese času, jak se táhnul, brzdil můj krok. Nechce se sebou rád, co nacházíš ve světě.
my se teď vrátíme tak jako v první písničce k naší milované řece Oslavce. Písnička přímo věnovaná této krásné řece a tomu údolí, údolí Oslavka. Se soumrakem hloučí nad erbem sklad. Jen pár slov utiší kruh za přísvitu loučí. Vím, co nám nedá spát. Oslavských houkách mě nohy ponesou. Starý místa, kde nechodívá spát. Do barevný stání, kde se trémou chvěje hlas, půjdu tam, dokud poslední doutem nespálí. Jsem bloudil, pod střechou z listí spal. O náš flek v údolí pod Jinošovskou skálou jsem s létem hrál. O slavských loukách mě nohy ponesou na starý místa, kde jdeme chodívá spát. Do barevných strání, kde se trémou chvěje hlas, půjdu tam, dokud poslední kotel nespálí čas. Nespálí čas. Nespálí čas. A další písničko trochu zrychlíme. A co by to bylo za kapelu z Brna, kdyby nedonesla trochu brněnského Hancesu, že jo? Já myslím, že tak všichni budete gloubat text. Kdyby náhodou ne, tak přijďte do tam a dozadu, tam to všechno vysvětlíme. Písnička Šelců. Jednou pátek pingla hrad pila na rolu, v okně už jsem vypě zahnul kamru. Jak ta plapušta plentahá nohu z laboru, každé mě kome jenom jako gramlu. Co kuše palí na tak chlapám druhé dech, po glajzách ho asi těžko klopnu. Že jsem možná, to jsem klomal a mám velké pech, raž bufáč nějaké škope kopnu. Pan už jen stěží hledá tepl, na všechno starlo dobro černou horu. Šlaj za děsa, ale žádné bydl, asi každou chvíli suchem zeknu. Klepou se mě haxli celé výkrvké vyšu a vodu vťáku vykrajluju a les. Narazím si mictu na svobodu se vyšu a dneska jsem si zvládl těžké parkec. A na rolu už nepohrnu žádnou šalinou, po svých koupím dobrý pedy, kterou hodím kámo se svou starou maminou a kukvalu tam vaří samý jedy. A půjdu zase po hokeju a koldě, každou prýdu koři větru, tomu se káču koupím nový gardě a kukváču nechci ani všude.
pobufáčů nechci ani čut. A pobufáčů nechci ani čut. A pobufáčů nechci ani čut. Tak my jsme se přiblížili vlastně k poslední písničce dnešního vystoupení zde na 50. babičských písniček. Rychlosti vám ještě představím kapelu, kdo je nás ještě po těch 30 letech neznáte. Srdečně brněnské legendy, jo. Začnu úplně zleva, ten největší legenda Jiří je tady na Štyrla, basová kytara. Nejlepší kytarista, nejrychlejší kytarista, nejlepší zpěvák u nich v baráku, Honza Žáček. Lenka Sikorová, naše květinka, nejlepší zpěvačka. Ten, co za všechno může, Aleš Benovský. Ještě jednou díky moc za pozvání, já se někdy někde. Ahoj. Yeah.
dlouhotrvající skandovaný. To je moje velmiška, jasný. Efte prým. Děkuji moc. My dáme ještě tady na rozločnou jednu písničku, asi chcete rychlejší, že jo? No, chcete bubeníka, že jo? Mám je to jméno! To jméno? Jo! Ondra Bojanovský. Já jsem ho představil, co tu děl, pak mě to vypadlo z bedny, no, víte, už mě, já už taky valím ty šestiky. To mi to jelo sír, že? No. A vidíte, a teďka musím poděkovat Zbyňkovi, samozřejmě za výborný zvuk dneska, fakt děkuji moc, ale hlavně to, že teďka mě, se mě zastal, že jsem fakt Ondru představoval, jo. To zase nikdo nedával pozor, co? Děkuji, ahoj. Děkuji, prým. To byl popr.
To je krása, to je krása. Moment, chodíte, kam jdete? Trošku mě to připomnělo Kamelotti, tak za to za odměnu musíš chytit zlatou rybu. Děkuji za metálovou plastu a goldovou fišu. To není všechno, ještě jedna. Padesátka, tak jako byste věděli, no. Jo, tak. Tak poděkujeme potleskem, děkujeme moc kamarádům se z té primu. Já myslím, že to je moderní tamské užití.